Urania uvádí seriál Autobusy v jednom kole. Jak byl Arnold v úzkých? A zase pan Spektor se svými autobusy zažíval další rušný den. Co to říkáte? Že v Horním Trnově se porouchal vlak? Hned tam pro ty cestující posílám jeden z našich autobusů. Arnold a Roger byli jediné autobusy, které v garáži zbyly. Máš tu dlouhou chvíli, Rogere? Jsem v koncích, kamaráde. Mám zas problémy s olejovou vanou. No jo, to je ale smůla. Roger musel zůstat v garáži a čekat, až ho někdo opraví. A tak pan Spektor poslal Arnolda pro cestující z vlaku. Šťastnou cestu, kamaráde. Jo, ať si zase v pořádku, Roger. Arnold chtěl rozvést cestující a vrátit se domů do garáže co nejdřív. A tak se rozhodl, že to vezme s kratkou. Autobusy jezdit musí. Arnold vždycky rád jezdil s kratkama. Za chvilku už tam budu, autobusy jezdit musí. Ale Arnold zapomněl na nízký most na konci školní ulice a taky si nedával pozor. Always má střecha, nemůžu se hnout. Arnold uvízl pod mostem. Pomoc. Naštěstí se tam tudy vracel sami na své cestě ze školy. Hej! Ahoj, Arnolde, to je dneska krásně, co? Jak to myslíš, že krásně? Vždyť jsem uvízl pod tímhle mostem. Pro pána, jedu pro pomoc. Jo, děkuju. Zdálo se, že sami už je pryč celé hodiny a Arnold už se začínal bát. Začínám bát. Sami? Ach jo, kde jenom může být? V tom se zastavil Colin, který jel na farmu. Co se to tu děje? Musíš si dávat pozor na to, co děláš, Arnolde, nebo tu uvízneš. Už se stalo. No jo, to vidím. Tak to bude lepší, když se tě pokusím odsud dostat. Jdu na to, drž se pevně. Bolí mě střecha. Takhle to nejde. Nepopojil si ani o kousek. To taky vidím. Sami našel Harryho a přivedl ho na pomoc. Ach bože, jak se ti to stalo, Arnolde? Jel jsem tudy na nádraží a pak jsem... Tohle není cesta na nádraží. Víte, vzal jsem to s kratkou. No, zdá se, že ta zkratka funguje, jen když si krátký autobus. Jen se smějte, myslel jsem, že mi pomůžete. Tak jo, podrž si střechu, hned tě odtud dostanem. Pojď na to, Sami. A tak se Sami a Harry seřadili a pokusili se Arnolda vytlačit. Pozor, nebo mi zmačkáš předek. Ale Arnold se ani nehnul. Co se to tu děje, Koline? No. To Arnold, Stefany. Uvízl tady. No, to vidím. Víte, taková situace se musí řešit hlavou a rozumem. A ne svaly. No, tím si nejsem zrovna tak jistý. Ale Stefany věděla, jak na to. Co tam teď dělá? Myslím, že tam přemýšlí. Poslyš, Arnolde, chci, aby sis vypustil trochu vzduchu z pneumatik. Fakt chceš, abych si vypustil vzduch z pneumatik? Přesně to chci. Ach bože. Arnold udělal, jak mu Stefany řekla, a jedno po druhém odpouštěl svá kola. Funguje to. Ještě trochu, Arnolde, prosím. Když měl míň vzduchu v pneumatikách, nebyl Arnold tak vysoký. A když nebyl tak vysoký, tak povolilo i jeho sevření pod mostem. Už můžu zase jet. Sláva, děkuji, výborně. Stefany. Sláva, Arnold poděkoval Stefany a ostatním za jejich pomoc a jel rychle na železniční stanici nabrat cestující. Ano, pane přednost, to rozumím. Vlaky zase jezdí a cestující už jsou na cestě domů. Skvělé. Když Arnold konečně dorazil na stanici, nebyli tam už žádní cestující. Znamená, nikdo tu není, to měl být snad vtip. A tak se Arnold vydal zpátky domů, aby mohl povědět Rogerovi, co se mu přihodilo. Ahoj, to ti to trvalo, Arnold. Měl jsi se mě zeptat, znám jednu šikovnou zkratku. Jo, jen se směj. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka.
Překlad Petr Kubánek, zvuk Luděk Hensl, dialogy a režie českého znění Miroslav Valtr. Vyrobilo BZ Studio 2004.